Ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Dneska jsem tu s Vlerkosem 290. Dneska hrajeme... Já taky. Na začátek videa jsme si museli kousnout lejsek. Dneska tady budeme hrát mňam oby. To je hrozně vtipný. Jo a tady je donut. Tady je ten... Tady vám něco řekne, já už jsem omluvila. Jo, takže proto jsem si ještě ani nehnul. A já vám to... Tady jsou vlevo donuty. Nějaký preclíky. No, prostě jdeme. Jo, už mi to řek. Kamo, já přitom běžím prostě. Nemůžu poslat i nukleárku. Tady. Ne, nevidím teď. Jo, už tě vidím. Tak jdem. Děkujem. Mňam. Jsem si ho kousl. Já bych ho úplně Kámo, to jsou nějaký ty lodě, ne? Jsou kánu. No tak to jsem neviděl. Kámo, řvíš jako pavián. Kámo, to má jenom 20. To má jenom 20 stagí. To bude trapný. Ale jako... No jako... A možná to bude těžký. Možná, že to je... Aha, super. Druhá stage. Ty se nesmíš podle mě dotknout to. Těch donutů. Oni z něho udělali ten parkour, protože tohle je donut a tohle taky, takže oni z jeho kámošů udělali... Ty si musíš dotknout donutů, tak to je těžký jak blázen, kámo. To je těžký. Jo, kámo. Však jsem se nedotk. No tak to jsem neviděl. Já jsem se ale nedotk. Budeme tu 22 hodin? Ne. Teda 22 minut? Jo. OK. Tak v tom případě dostaneme úplně ten poslední dárek. Favorit. Dej no. No. Troll. My můžeme trollit. Ty máš robuxy. Nemám. Jako mám, ale hodně málo. Kolik? 6. Sorry, musel jsem to říct. No tak to jsem neviděl. Kámo, já to normálně půjdu i zpátky. Mám flashlight. Tak leď. Mám baterku. Já taky. Počkej, já jsem u tebe. On tam asi není checkpoint. No tak to jsem neviděl. No tak to, kámo. Sorry, Já to skáču i zpátky, kámo. Já jsem Roblox už dlouho nehrál. No je můj rekord. Děle, no kámo, konečně, pojď. Tady je až checkpoint. Neříkám si, že přineseš ty mikráky. Kámo, stop videa. Tak doufám, že už nás slyšíte líp a jestli ne, tak my to ještě nějak vyřešíme, takže... Jdem na to, no. Tak jo, kámo, taky mám pocit. Já to vždycky... Posvítíme se na tebe. Já to vždycky získám díl jak ty. Doufám, že nás slyšíte fakt jako líp, protože... To spálilo, jako. Já jsem tam zrovna taky spadl. Ale to třeba jako mega pěkný, jak tam spadneš a ono tě to jako spálí a to je třeba jako totální sci-fi. Ne. Já tam zase spadl. Já jsem na 30 charakter. Proč? Já se nemůžu hejbat. Fakt? Tak skoč. Tak dej. No, 10. Dobrý. Kámo, lehký, ne? Jdu do toustovače. Jo, já jsem zmizel. Kámo. Do toustovače? Ale... kámo. No, ne, není to náhodou jako 20 levelů, protože podle mě už jsme udělali... Máme 15%. to musíš najít 20 checkpointů. Asi jo, no, myslíš. Počkej ještě chvilku. Kámo, ty ani vůbec nevíš, jak chci, aby nás slyšeli líp. Jo, je to 20 checkpointů, protože teď jsem si... My máme jíst? Kámo, 100 IQ. Máš mám ty? já. No, přesně. Ty máš 0. Já mám kámo 1000. Jak ti to jde ve škole, co? Líp jak tobě. Kámo, jsi čtvrťák, takže to máš těžší, takže... Už. Moje nejhorší známka byla 3. Moje segra dneska dostala 4 z matiky. Já jsem to nejdřív neviděl, sakra.
To bylo schválně. Haha, no tak Mně nefungoval ten jump. Vymlouvej se na jump. No tak to jsem neviděl. Víš, že si tady můžeš za Robuxy to teleportnout. Nevím. Ty víš? Kokos. Zmizel. Ty jsi spadla posledním. No to teda jo. No tak to jsem neviděl. No tak doufám, že jsi to teda Tak já na tebe teda počkám. Lidi, ani nevíte, jak moc chceme, abyste nás slyšeli líp normálně. Jakoby já jsem... Kámo, třeba, já mám třeba 40, nebo prostě hodně, třeba 26 videí, nebo nevím, napište to do komentářů, kolik jich mám i s tímhle. A třeba na každý mluvím úplně jako blbě. Mhm. A teď, když je konečně mám, tak doufám aspoň, že na těch dalších jako mě budete slyšet, takže... To je aha, hrozně. Jo, Prostě. aha. Ty musíš dole, víš? No to tam jde pak líp. Jak jako dole? No takhle. Jak jako dole? No takhle, jakoby dole. Já tam ještě nejsem. No. Jak jako dole? No tam prostě skočit dolů. No. Tak jde líp jak tady. To. No to je taková kyselina, která ti... Počkej, ty to ještě nemáš? Ne. To je taková ta kyselina, která ti dá boost. Kam to lžeš? Nelžu. Zkus to. Ne, ono mi to zabije. Nezabije. Já to zkusím na video, ale. Jo. To směš, kam to je taková, která ti dá prostě boost. Ty nechceš... Kámo, ty mě napálíš. Ne. Kámo, ne. Tak tam skoč ty nejdřív. Já jsem mnou skočil. Dal mi to krásný boost, ale jenom dokud si neumřu. Já jsem chtěl skočit nahoru. Jenže já jsem Krásný neviděl, boost, že? kámo, já jsem neviděl tu obří mezeru. Já myslím, že tam prostě úplně v pohodě skočím. Poslední jeska. Tu mám chodit po tom mlíku? Kámo, křupinky, mňam. Počkej chvilku. Mňam. Cože? Počkej chvilku. Počkej chvilku, já melu. S týpečkem. Tady. Kámo, pojď se pak kouknout, kde jsem. Je tady takový malý kamarád. Aha, vidím. A má velký kuličky v puse. Počkej chvilku. Cože? Já jsem mu skočil do pusy. Takhle počkej o chviličku. Jo, já zatím udělám emote. Jo, tak kam počkej, než to udělám i já. Udělám ho do sebe. A stejný, ne? Kámo. Já jsem tam vůbec. Ty mlátíš? A jo. Já mám kočku. Co? Mě jsi tu neobjevila, kočička. Vem si to tam vpravo. To ještě nemáš? Mám, já už jsem si to vzal. No. No jo, musíš tady v baglu. Tady máš Já to vezmu místo lejsky. Jo. Počkej, pojď na ten emote. Já už jsem ho vzal. Tak udělám tenhle. Hop. Polep. Hop. Hop. Ještě jednou. A udělám jiný. Tak pojď. Hej ty, stůj. Tu. Dneska jsem měl fizzy drink s Máťou. Ne. S Berko jsem. Pak ještě žíželky a různý věci. Kámo, to já jak to tryhardím. No tak to jsem neviděl. Čum. Ahoj, já jsem tě zamával. Počkej chviličku. Viděl jsi mě? Ne. Já jsi, kámo, koukej se. Počkej. No. Ahoj. Vidíš mě? Jo, vidím. Já teďka nespadnu. Pozor. Teďka tryhardím. Počkej, v Dělej. Robloxu taky není mandlování. No tak to jsem neviděl. No tady v Robloxu není mandlování. Kámo, má prostě oříšky. Já jdu za tebou zpátky. Počkej. Já jsem se otopil v mlíku, který je ze spoda celý hnědý, čum. A jo. Co je tohle? To je cukr. Ne, to není mlíko, to je cukr. Mám to. Mám pohodička. Fakt? Jo. Už jdu. A on tam nebyl checkpoint. Já jsem se neměl vracet. Protože on tam nebyl checkpoint.
Ale ono to je... Málo dost. Počkej, ne, zamávejme si. Navzájem. Jo. Jdi proti mně. Počkej. 3, 2, 1. Ahoj. Jdem. Ty jo. Checkpoint. No, ty musíš Kámo, znáš tu techniku? Jo. Tak, Rajdre, díky. Jo. Kámo, 10. checkpoint. Tak jaká to bude? Tady to, pravo. Máš pravdu. Teď nech jednou dělat mě. Tady koukám na týpečka, já jsem to nedělal, víš, on to dělal týpeček. A nech mi udělat taky jednu. Teď já, jo? Vlevo, teda vpravo. Vpravo. Ale teď to uhodnu já, jo? Už to vím. No taky. Kdyby jsem se propadla já. A tady ne. Tam taky ne. No jo? Nevím. Jo? Já už tam jsem dávno. Mě to asi nějak probuklo. Kam ještě 11 minut musíme hrát. Já 12. Jako v podstatě. Ještě 2 minuty. Skáču do čůránek. To je boost. Myslíš, že to je ten tvůj boost? Aha. Tak si ho zkus. Tak si ho zkus. To tě boost Já už jsem ho předtím zkusil. Já taky. No jsem viděl. Skáčeme do... Ne, tak ne. Já jsem zkusil, když ty jsi ještě mlel. No. Jdem, skáčem. No, užrali. Co? Já jsem se nedotkl, však jsi to viděl. No tak to jsem neviděl. Však jsi viděl, že jsem skákal. No, já jsem skákal. Asi jdu jenom pro checkpoint. Okay. Co? Mě to prostě oskemuje ta hra. No. Další level. Počkej. Jako... Není to úplně chill. Vidíš to? Jako vaří se tam hlavy a jako už se tam... Počkej. Jako jsou tam hlavy a Preclíky. to je mega těžký. Počkej, ty jedeš na tom pásu. No a jako mrtvej. Čum. Ono ti to boost, ne? A jo. A ty to musíš přeskočit. Počkej. A jo. Ale no to je hrozně těžký. Je no. Tak jedu jde to. To je těžký jak blázen. Hlavně, že jsem to dal, co? Ne. Je. Hlavně nechcípnout. Počkáš chvilku. Jo, na checkpointu. Prostě bacon byl hrozný, nenechávejte si ho. Je, ty jsi taky na začátku. Ne, jsem dál. Já tě vidím. Proč? Už jsem dál jak ty. Já jsem vyskočil z toho pásu. Já to mám. Já další dáreček. Fakt? Jo. A jo. Co to je tentokrát? Jirt. Co je jirt? Jirt? Srdíčko. Tohle z toho já cítím Kelče. Yeah. Jsme třídy ze školy. No tak se... Lásku, moje holko. Díky. Tvoje holka je kukot. Kámo, ty jsi Kámo, kde seš? Chci vrátit z té pece. Já ti nařůdu. Tam nevlezu. Ne, hnu se. Jo, holky mi upadlo. Kámo, tady se pečou sušenky nebo donuty. Donuty. Jdem. Ještě předtím si dám pizzu, lísky Tam ještě nejsem. a zaláskuju. Tak dělej, mám ti to udělat? Ne. OK. Tak si trpět. Slyšel jste ho? Vozem. On tam chcípá. Já svítím. Já miluju. Já žeru. Dobrý? Já žeru. Dobrý, už jsem nejdál. Já emotuju. Mám to, jsem v peci. Já mám kočku. Teďka nejdeš zbít. Mňam. Kočko hryze. Co mám dělat tady? Já jsem tě jakože zabil, jo? Srip.
Je to úplně lehký. Počkáš chviličku. Máme jako někam vylíst? Jo, tady, kam já jsem to vůbec neviděl. Ty jsi slepej. To úplně splývá. No. A to vidím takhle z dálky. Má být v pece láva? Jo. Tak jo. Protože to hoří. Tak logika. Dobrý. Ne! To je našem... Co? To by to nepovídalo? Povídalo? Já jsem doslova stál v tom ohni. Kam jdeš? Kam jdeš? Kučko! Já nemám kučku! Říká ten pravej, co? Proč máš vruce srdíčko, nemáš holku? Akorát mě závidíš. Závidím. Ok. Mně se jenom líbí, jak to chodí. Srdíčko, jak je tady kolem. Ahoj. Ahoj. Už proč furt malé. Nevím, je to hrozný, kámo. Tady to bylo krátký, pohodička. 16 minutes. 16 minutes. OK. Mě to ale neskáče, kámo. Je to rozbitý. Jo, ono. Haha, umřel jsi. Já umřel, to jsem nebyla. Vždyť jsi na konci. Je tam i tvoje jméno. Ty jsi No tak to jsem neviděl. Já jsem neviděl to, že si chcípla hnedka. Mám to. Haha. Hele, gift. Já už taky. Co to je? Neříkej, co to je. Drak. Neříkej, co to je. Kačinka. Obrovská. Takže zbůlkám. Můžeš se aspoň jednou na video to nedělat. Jsi úplně hrozný člověk. Co? Kámo. Prostě já říkám, ať neříkáš, co to je. A ty, kačinka. Fakt, kámo, za další až za minutu. Tady nevydržím. 1 minutu. To ani nedokončíš. Já bych jsem udělal, že ty 2 poslední, já si otevřu až pak naraz. OK. Byla úplná otevřete. To je úplná pohodička, kámo. Dobrý den. To je kámo. Kámo, já jsem tam předtím jednou dal ten troll a ono mě to, já jsem spektatoval holku, která byla zrovna na tom levelu. Jo. Takže ta to už teď asi dokončila a teď ta holka je ve videu, takže... No tak to jsem neviděl. Je to záhlo samo. Úplně ne. Kámo. A co se stalo tobě? Mě to záhlo samo. No tak to jsem neviděl. Srdíčko do ručičky. Hráč nebo sráč? Co? Ty přes to nemůžeš ani tak to skočit. jsem neviděl. Ty přes to nemůžeš ani skočit. Ne. To je trapný. Počkej, fakt. No ne, tak si to zkus. Jump! Můžeš. Můžeš. Ale já jsem jenom skočil do toho. Ano, je. Aha, můžeš. Tak to jsem neviděl. A co máš říkat ty? Uhni mrtvola. Z tvojich hnusů. Cože? Co máš říkat ty s tvojí hnusnou holkou? Já už mám další gift. Ale já si to otevřu až na konci. Neříkej, co tam je. Já to taky neotevřu. Ok, otevřem ty 2 poslední až na konci. Zabírám si poslední jako první. Ale ne já. Ne já. Protože ty jsi všechno otevřel. To ale zabral první. A to ji budu mít rychlejc. Kam kdyby třeba... Kolik máš ještě minut? Já? 4, přesně. 4 kolik přesně? No přesně 4. Ne, 4 třeba 28. No, přesně 4 jenom. Fakt. No. No tak, aha. A ty? 4, 14. Co to má? Ty máš teď? 3,50. No pro ty jsi to kámo zapnul dřív, ne? A máš problém. No mám teda. Jaký? No s tebou. Chci mi dáleček otevřít. Já už dál, já ti zdrhnu. Počkej, pos. Kámo, poslední. Počkej, prosím. Ne, Prosím. ne. Prosím. Jenom když budu moc
Jenom když budu moct otevřít první ten dárek. OK. Poslední, OK. Ale nelži. Lžu. OK, tak pojď. Já ho jenom otevřu, ale neřeknu ti, co tam je. Kámo, ale fakt. No, já to jenom otevřu, ale neřeknu, co tam je. Co? No, tak to jsem neviděl. Já jsem ani nešel nic. No, a mám 3 minuty přesně. Já zkusím víc. Co? No, tak to jsem neviděl. Počkej, Já vím, já z střechy. To je konec. Můžu to zkusit? Ne. Až na konci, protože my budeme mít takový ty lítací věci. A ty mě zachrání. Jsem taky umřel. To prachky. To se zatáčí. No právě. No ale musíš tady mít, koukej. Vidíš, furt tam držím ten pros a nezatáčí mi to. Aha. Kámo, ty proč jsi to jenom držel? Tak jsem říkal, že to jenom držíš. Ale to vlevo! Aha, normálně mačí. To je pitomej. Debil, blbeček, debil. Blbeček. Přesně 2 minutky. Mám to. Fakt? Tak čekej. Já počkám tady zase. Nahoře. Kámo, se to nedotk. Ahoj. Čau. Lezu po železu. Ne, nakonec si vem brambůrky. Já nechci brambůrky. Budeš muset. Chci srdíčko. Wow, kámo. Je to dokončím. Budu mít poslední checkpoint první, haha. Je to jedno. Yes. Já si vezmu Maria, ty si vezmu Luigiho. OK, ne, obráceně. No, já už ho mám. Co? No, si zdaj. Já jsem si s tím taky nepromluvil. 1:20, kámo. 20 sekund, mám přesně. 21 sekund. Počkáme tady ještě 1 minutu na hřišti, jestli to počkám. Tak já jsem nemluvil. Kámo, on furt mele. Mele. Už to mám. Ještě ne. Městské mele. Já nemůžu otevřít Lucky Block. Já taky ne. Já mám 3 médi. Když dám tady tu kolo. Proč mám zakrát 3 médi v inventáři? Čum? Já taky. Ne, ono ti to dává médi. Když na to klikneš. Takže dárek jsou médiové. To je medvídek úchyl. I love you, ne? No, on mi říká I love you. Neluče. Ne, jsme to měli spít. Můj jump. Let it go. Leti. Jak to funguje ta pasta? Ta pasta? Green pass. No tu, když si třeba takhle dáš a pak klikáš. Mě to tu buglí. Ale to nejde. No nejde. A je to buglí. Dvě sekundy. 1. Já ještě 10. Tak já počkám na tebe. Já jsem buglej. Nice. Ne, nejsem dobrý. Otvírám. Ne. Jdu v ten menší, okay. Otevřu. Podívám se, co mi z něj padlo. Kaž. Já to tady zatím prolezu. Last line. Vážíži. Ty nám můžeš vyhodit. Už to mám taky. Mně nic nepadlo. Co? Tak z toho malého tečka. Limonáda. Ty vole, proč to říkáš? Nevím. Z malýho mám... Nic. Medvídka. Jak se řekne anglicky limonáda? Já ji nemám. Lemonáde. To je z toho velkýho možná. Fakt. Ty tam nemůžeš jet. Tak to je nejvíc.
Jo, z toho velkého limonády. Mňam, mňam, mňam. Pod za mnou, ty to tady můžeš sjet. Nejdu. A ty to tu můžeš sjet? Já jsem... Kam jsi vlez? Já jsem se mám teleportnul do jiné hry. Tu už jsme točili. Tak dokončíme ještě tuhle. Ne, Dělej. ne, Dělej. ne, Půlku. ne, Čtvrtku. ne. Já jo. Tak jo lidi, já už tady končím. Proč? Já už to nechci hrát. Já udělám 10 stagí. Buď se mnou. Tak to najdu. Čus. No zdar. Zdar lidi. Zdar. Tady furt seš. A oni tě stejně uslyší. Jo. Já budu stíhat. Tak buď. Jo, já mám zase lejsky. Tu. To byly časy, kdy jsem byl ještě Luigi. Hrál jsem s Krkalsosem Roblox, dokončil jsem ho. Víš co, já dokončím ještě tohle, A nejsem líný jak ty. Jasně, pod něco. Bim. Věřím. Kámo, já se to... Budu sticha. Směš. Štěrky je úplně nemožný utéct. A teďka lidi hrajou ještěrku, pokud nevíte. Všichni to ví. To je štěrka. Ne. To gepard. Kde gepard? Gepard. Ty dementi nemají nic hotovýho. Oni nemají nic? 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 Tak to je dobré. Ne. Hraje Spider? Jo? Ne. Ne? Ještěrku? Jo. No tak to známe. Ještěrka je známá firma. Já vím, která naše školka. Cože je? Hovno mi je. Zavolejte SOS. Shit. Co? Jak je to? Kukuskowy. Co já du. Jaká je to bedna? Tahle? Jo, mám kej. Co? Chce drink? Tohle všechno Jo. zahovět.
Jsem viděl. Žádné pastí a žádné chytáky. A navíc v tom baráku je Rudolf. A Rudolf je fakt frajer. No ale teda, abyste se dostali do toho baráku, tak ne, nestačí otevřít dveře, ale dovnitř. Ale budete potřebovat tak trošku složku s světem. Protože tohle je single player. Tohle je ten nejbezpečnější. Adam, let's go. What? Jo, furt jo. Říkám, že to dokončím. Shut up. Say shut up. Ne. Shut up. To shut up. Jsem šumím, kámo. A je plné. Love you nebo money. Co? Peníze? Love you. Škoda vytvořila jejich vlastní mapu ve Fortnite, na který můžete vyhrát 20 000 V-Bucks. Jediný, co stačí, je se připojit na jejich mapu tím, že si vydávání ve Fortnite zadáte Out of Bounds Odyssey, potom na mapě úspěšně. Ale ten vybavení, abyste se dostali a vyškolili nahoru, na který je silný stanice. Děláte fotku, pak uploadnete na Instagram a označíte zavináče Skoda Gram, tak 20 šťastných vyhraje 20 000 V-Bucks. Na mapě se Frzy style, to je pecka. Kam to se bude totálně tichý. Ale extrémně. Asi nemůžeš hledat, ne? Můžu. No. Když jsme kámo první oby, bylo totálně, to bylo super. A tohle druhý, to má jako jen tak, aby viděli, jak to dokončit jako profík. Takže tohle je takový odpočinkový video. Ale to první ne, jsem mi takhle spojil. Ale ne, spít.
Jsem viděl. Tohle jsou smutné fotbalové momenty. Jako první tady máme záběry ze zápasu dvou mezinárodních celků Francie a Gibraltaru. A jak vidíte, hráči Francie i trenér měli vyloženě prdel z toho, jak moc špatný je Gibraltar. 12-0 výsledek, no je to smutný pro ty hráče. Tady dva bývalí spoluhráči, no právě Korá se ohledal po svým bývalým spoluhráčovi, který to těžce nesl a plakal, protože mu to bylo líto. Kamarádsky a on se po něm takhle ohledal. Tady hlavečka, gol. Spider-Man. Jdi. Ne. Moje. Závrem. Zmezku. Jako zase moc neflexu, jo. To já mám taky, a máš horší skin, jako. To se baví. Ukázky. Vidím tvoji ruku. Zabil kam. Já to mám taky. Ale ne, on ukazuje ten emote, ne? Že ho má. No. To je Přece. ale teď to vše. Bombony, jo, rád bombu. To je nějaký divný bombony, ale chci víc. On by mu dal celou mísu. Měl takové ruce a už tam má celý jenom jeden. Ne, on to takhle vyměnil. Příště přijdu, tak zahráme FIFA. OK. Já to zkusím ještě teďka, jako by nějak prostě. No tak. Nedá. On přehraje. To bylo tak krásně udělaný. To je totální darmo žrat. Komu to hustý? Opa. Taky jak se on nepapí. Co? Jaký to bylo za číslo? Ne, dej tam toho pracovníka. No to se... To bezpeček? Borci? Tu bezpečák, doufám, že máte... Jsem viděl, kámo, to je dobrý. Helmi abystý. Játe si prdel, vole. Na to se díváme s tátou. Hoši, je tu bezpečák, vole, dostáte plastry, oba dva helmy za 10, vole. To je za 50. 2, půl, serepet, pracuje výška, co máte za páde, vole. Najebaní jste tu cítíme sem. Jste to za 2 kg střely, vole. Jak jo. Jak vám tam na Teď tu budíš. Ty máš jenom za 50, ty máš helmu a vestu. Máš naštěstí helmu a vestu, vole. Ty to jenom zapáde, vole, najebání, vole. Borci? A co děláš špatně, tak se kýval, no. A co? No a co? Co? Prime. Asi nejvíc hypití na celém internetu a já vážně nechápu proč.
V minulém díle jsme si řekli všechno důležitý a teď jdeme zjistit, který ze všech dosudných příchutí je ten nejlepší. Chápej, když vyhazuješ 300 korun za půl litr, tak chceš, aby to bylo aspoň dobrý. Začneme zeleným. Na léto úplně skvělý, ale tohle je nějaká žvejkačková příchuť. No. Čemu by to přirovnal? Ale je to actually mega dobrý. Asi nejvíc zajímavá. Pomerančovej. Voda se šťávou. Jahoda meloun. Je to hodně sladký, ale jako by to čekáš od jahody a melounu, že jo? Na tenhle ten jsem strašně zvědavý, na to se těšil třeba úplně nejvíc. Já nevím, jestli jsem zklamaný, nebo jestli mi to chutná. Já hrozně bojuju, já vlastně nevím. Tropický tyš. Na začátku to není tak špatný, potom se to rozjede, něco jak jsou třeba takový ty lízátkový drinky. Tohle to je podobně sladký. A poslední, grape. Tak to je nechutný. Nejlepší, nejhorší. No a snad jsem pomohl. Silver or red? Red. Už při toho. Čau. Já už musím jít. Plníne. No. Já vlasy. Jo. Jo. Teď to lidi druhou timelapse, ne? Jako přeskočíme, čau. Oh yeah, lidi. Jdem do Dragona. Ender Dragon. Běžím. Další timelapse. Takže lidi, už jsem u posledního checkpointu. Skoro. Za chvilku tam budu. 95% nahoře, 19 z 20 stage. A teď to nejde. Je nějaký dlouhý. Tady bude drak. Ne. Ten drak je tady. Auta jsme až tam. Hlavně, že ta láva někam neteče, co tam vzadu. Už běžím. Mohli byste mi dát like a odběr, jak takhle makám. Protože jako docela zdrhám. Run. Rychle. Kámo, nebeská brána a lidi jsme tady je konec videa. V minulém jsem počkejte. V minulém jsem byl Luigi, ale teď jsem Mario. Jsem se zatancovat. Jde to pustit? To je jedno. No jo, no. Poslední gift. Je to v tom stejném, takže asi víme, co je. Takže lidi, dávajte lajky
samozřejmě i odběry. Zaškrtněte si u mě zvoneček i u Luigiho, který nevím, jestli má kanál. Já, pizza, Luigi, lejsky a baterka a ještě musíme kočičku. Se s váma loučíme a ahoj. Dalšího videa. Čus. Bez babrko.